opět na bloku expertů, tentokrát s doktorem Igorem Sétem z Fakulty informačních technologií Vysokého učení technického, který vám řekne něco o automatickém zpracování a dolování informací z audiovizuálních záznamů. Je to téma, kterému se věnuje na Fakultě informačních technologií dlouhodobě a má i komerční využití tady toho tématu. Takže něco o tom vám v současnosti aktuálně povím. Předávám slovo. Dobrý den, dámy a pánové. Tak děkuji za pěkné uvedení, je mě slyšet. Dobře? Jo, dobře. Kdyby něco, tak přidáme. Takže jak už řekla kolegyně, jmenuji se Igor Seker, jsem z Fakulty informačních technologií a pracuji vlastně ve skupině zpracování řeči, kde se zabýváme mimo jiné i dolováním informací. Tak, na začátek bych se vás zeptal, kdo z vás v dnešní době má doma nějakou kameru, natočil už nějaké video a třeba ho dal dokonce na YouTube nebo na Vimeo. Kdo z vás už má takovou zkušenost? Jeden, dva. Všechno tohle to najednou, nebo mám kameru a nedá? To je to, klidně, i když máte jenom kameru, třeba jste to nezveřejnil, ale aspoň máte tu kameru a natáčíte si takhle. Dobré. A kdo z vás má tuto zkušenost před 20 lety? Kdo z vás před 20 lety měl kameru? Natáčel si něco a ideálně to dával na YouTube? Moc vás tady není. Ten důvod, proč tomu tak asi nebylo, je to, že před 20 lety taková kamera stála spoustu peněz a s tím videem taky nebylo úplně jednoduché manipulovat, obzvlášť počítači. V dnešní době máte terabyte za pár tisícovek, kameru máte v každém mobilu, takže prostě není problém natáčet. Dále, před 20 lety internet vypadal nějak takto, bylo to pár propojených počítačů po univerzitě. A v dnešní době internet je už spíš živoucí organismus, než nějaká počítačová síť. Takže právě díky tomu pokroku a tomu, že ta cena s tím časem jde brutálně dolů, může vznikat spousta služeb, jako je YouTube, Vimeo a tak dále, kde si můžete zadarmo nahrát vaše video a zpřístupnit to celému světu. Mimochodem Google publikoval nedávno nějaké statistiky, kde například v roce 2011 každou minutu bylo na Google uploadováno asi 48 hodin videí. Jo, a ten trend je takový pěkně rostoucí, dalo by se říct exponenciální. Ukazovat myší, tak ta druhá strana to nevidí. Aha, myší. Takže je to taková věc, kterou by se asi mělo něco dělat, protože na YouTube máme opravdu mraky hodin videí a už v tom se nějak vyznat nebo najít třeba nějaké konkrétní video není úplně snadné. Takže takový problém. Trošku odpočím knihovna. Zeptám se vás, proč chodíte do knihovny? Za jakým účelem jdete do knihovny? Popovídat, dobře. Nějaký jiný účel? Trošku blíž té knihovně? Počít si knížku. Dobře. A jakým procesem procházíte? Nebo co předchází tomu, než si dejte půjčit tu knížku, vezmete ji z nějakého toho regálu, jak máte připravenou? Zjistíte si, jestli je tam dostupná. Ano, zjistíte si, jestli je tam dostupná. Takže pravděpodobně využijete nějaký search, něco, pohledáte, jestli ta knihovna, jestli v té knihovně ta knížka je. No, kdyby tam ten informační systém nebyl v té knihovně, kdybyste nemohli hledat, tak předpokládám, že knihovna by se změnila v barák plných knížek, který vám úplně k ničemu. Já sám jako nevím, co mám doma v knihovně, na to, že bych jako věděl, nebo někdo jiný věděl, co je v takové MZK. Takže bez vyhledávání knihovna by neměla takový smysl a dopad, jaký má. Tak.
Teďka, představte si, že budeme mít nějakou službu, budeme nahrávat přednášky, třeba jako je tady ta, které jsou plné zajímavých informací a všichni nadšeně sledují. A budeme to dávat na nějaký videoserver, budeme nahrávat všechny přednášky z fakulty nebo všechny přednášky z univerzity. A těch záznamů tam bude opravdu hodně. Jo? Budou tam stovky, tisíce hodin záznamů. A teď k těm záznamům by bylo fajn se nějakým způsobem dostat. Přijde zkouškové, studenti zjistí, že spoustu věcí neví, na spoustu přednášek nebyli a potřebují rychle doplnit své znalosti, ideálně tak den před zkouškou, a potřebují se rychle naučit. To znamená sednout záznamu a začnou se učit. A to tak, že se začnou učit rychle. Jo, jako je to u nás na fakultě informačních technologií běžný jev. Před zkouškou si stáhneme videa z videoserveru, pustíme to nějakého přehrávače, zrychlíme na 1,5, někdo snese i třeba 1,75 a rychle absorbujeme znalosti. Tak, pak to dopadne takhle. Takže není to zrovna, ideální přístup, jak získávat rychle, nebo jak se rychle orientovat ve velkém archivu videozáznamů. Takže jak by se to dalo nějakým způsobem vyřešit? Podobně jako vlastně v knihovně potřebujeme nějaké vyhledávání, a my bychom to vyhledávání potřebovali i nad těmi videozáznamy. A problém je v tom, že do těch videozáznamů standardní vyhledávače, jako je Google, jako je Seznam, oni do nich nevidí. Oni jsou vůči ním slepé a hluché. Jo, vy můžete na YouTube, když si zadáte nějakou přednášku nebo nějaký problém, tak vy to dohledáte a dohledáte to podle názvu přednášky, podle abstraktu, a to je tak všechno. Jo, vy prostě ten Google nevidí dovnitř toho záznamu a nevrátí vám relevantní videa, kde někde uprostřed dvouhodinové přednášky se mluví zrovna o tom konkrétním problému. Dobře, jsem ze zpracování řeči, takže budu požádat třeba Fourierova transformace. Nenajdete to. Jo? Najdete celý video a musíte to v tom nějakým způsobem ručně dohledat. Takže to je problém. Teď, co je vlastně přednáška? Přednáška nebo nějaká taková akce, jako jsme teď tady. Je to v podstatě akce, kde je nějaký přednášející, který má nějaké znalosti a tyto znalosti předává publiku. Pokud bychom se zeptali, co je to záznam, nebo když pořídíme záznam, tak v případě záznamu znamená, že do toho komunikačního kanálu teďka strčíme nějakou kameru, strčíme tam nějaký mikrofon, někam to uložíme, pak to zase jsme schopni přehrávat tomu publiku. Má to jednu nebo dvě výhody. Za prvé, je tam jakýsi přesah časový, to znamená, tady tenhle ten pajdulák se na to může podívat třeba i za týden, za měsíc, za rok, protože to je nahraný. Nemusí být zrovna tady, když mu to nevyšlo. Za druhý samozřejmě má to přesah geografický, takže se na to může podívat v Praze, může se na to podívat lidi v Austrálii. Takže další výhoda. Jak vlastně vypadá ten záznam? Tak teď si pustíme nějaký takový pěkný. Papírovou pilu na železo přesítnete tu funkci HS přesně podle imaginární osy, to se na ní takhle z boku podíváte. Jo, takže vysoce odborná přednáška. Máme tu vlastně, když si podíváte, co je ten záznam, tak máme nějaký videozáznam, máme tam nějaký hlas přednášejícího, který něco říká, ukazuje, obvykle je zvykem v rámci toho videozáznamu mít i ten záznam plátna, takže nějaké slidy, co jsou ukazovány, a pokud vybavení dovoluje, tak může přímo přednášející nějakou virtuální tuškou čmerkat do těch slidů a něco tam ukazovat. Takže máme i nějakou vizuální složku v tom záznamu.
Tady je jiný příklad z nějaké konference. Jak může vypadat záznam? So that's RVM. So think about this as RVM. Right? So think about this as a visible, this observation, and think about the hidden, and then put. No, to je takový efekt speciální. Tak, ruky nahoru, kdo si myslí, že ten člověk mluví čínsky? Jedna. Kdo si myslí, že ten člověk mluví anglicky? Takže jak můžete vidět spíš slyšet, tak ne vždycky je to úplně jednoduché. Můžete se bez problému setkat se záznamy, kdy dává problém porozumět tomu, čemu ten člověk mluvil. Kdo z vás rozuměl tomu, čemu mluvil? Nejenom, že odhadl, že to je angličtina, ale rozuměl tomu, čemu mluvil, o čem mluvil. Dobře, tak identifikovat jazyk umíte. Rozpoznávat to už je horší. I s takovými záznamy, jako je dobré se vlastně s takovými záznamy se potýkáme, takže není to úplně někdy jednoduché. Tak, teďka představme si teda, že máme nějakou službu, máme nějakou webovou službu, nějaký videoserver, kde budeme mít záznamy přednášek a podívejme se, co tam vlastně všechno máme za nějaké hluché informace. Takže za prvé máme tam řeč, máme tam ten záznam, tu akustický kanál, ve kterém by mělo téct asi 80-90% informace. Vy byste na těch přednáškách měli víceméně absorbovat ty znalosti posloucháním, tak jak i teď, pokud teďka neposloucháte, spíte tady nebo se díváte na slajdy, tak je to spíš můj problém, protože dělám špatnou prezentaci, dělám špatnou přednášku. Jo? Takže větší množství informace jde právě z té řeči. Pak tam máme vizuální složku, obvykle slajdy. Jo? Já podpořím, tak jak teď podporuji, vlastně to, co vám říkám, vizuální nějakou informaci, mám tady nějaké obrázky a vidíte nějaké slajdy, může to být od nějakých obyčejných obrázků, co mám načmrkaný fixou, až po nějaké hustě akademické slajdy, které jsou plné odrážek a rovnic a musíte to číst půl hodiny. Máte tam prostě nějakou textovou informaci, nějaké časování, zas něco, v čem by bylo dobré umět vyhledávat, v čem by bylo dobré jako s tou informací pracovat. Dále, máme tam standardně název přednášky, autora, abstrakt, sylaby, máme tam nějaká skripta, pokud už jsou k dispozici PDFka, odkazy na PDFka a tak dále. Můžeme mít odkazy na jiné kurzy, můžeme mít odkazy do Wikipedii a tak dále, to znamená hypertextové odkazy a můžeme mít i nějaké podobné odkazy na podobné přednášky. A co je asi nejdůležitější, bylo by fajn, kdyby se v tom dalo vyhledávat. Takže zadám Fourierova transformace a dostanu videa, kde se nejenom videa, dostanu místa ve videích, kde se mluví o Fourierově transformaci. Tak, aby se k tomu dostal opravdu rychle k té informaci. Teď, tady tyhle ty zeleně označené modality už v dnešní době nejsou problém. To jsou všechno textové informace a to zvládne Google, můžete si stáhnout různé množství open source projektu, které si nainstalujete a v podstatě máte svůj vlastní lokální vyhledávač. Není problém. Co je problém, je právě tohle. Jo, je problém dostat se k té informaci z řeči, dostat se k informaci z obrazu a umět v tom vyhledávat a ideálně umět najít podobné přednášky. To, o čem tady budu mluvit, budu zde mluvit zejména o tom, jak dostat tu informaci z řeči, lehce se dotknu vyhledávání a slajdů, nechci jich zbytečně nějak do hloubky. Co se týká podobných přednášek, tohle ani vlastně neřešíme, není to spíš z důvodu, že bychom dokázali najít podobné segmenty, které se týkají toho samého, ale je otázka, jestli to dává smysl, abyste u
u prezentace nebo přednášky o Fourierové transformaci měli 10 dalších přednášek o Fourierové transformaci. Možná byste chtěli vidět nějaké prerekvizity, to znamená matematický kurz, který se týká diferenciálních rovnic a potom něco, co navazuje. Jo, takže tady je spíš otázka, jak tohleto téma uchopit, co je správně, co by tam mělo být, jo, než jak to vyloženě naimplementovat, jak to udělat. Takže otázkou tedy je, jak na to. To, co chce uživatel od takové služby, uživatel chce, aby se v tom dalo hledat rychle. Jo, základní prostě pro něho věc. Nic jiného ani tak moc nezajímá. Rychle. Teď hned potřebuji znát Fourierovu transformaci. Obvykle tu službu musí někdo provozovat a ten provozovatel ten zase chce, aby to bylo ideálně zadarmo. Jo, protože můžeme si představit, fajn, budeme mít řešení, zavřeme do nějaké místnosti 50 brigádníků a ti budou o něco poslouchat a přepisovat a taky se dostaneme k výsledku. Ale pracovní síla je drahá, bude to trvat a nebude to zrovna ono. Takže chceme z pohledu nějakého zákazníka nebo toho, kdo provozuje službu, by to mělo fungovat zadarmo, z pohledu uživatele by to mělo být user-friendly, rychle. A to vede na to, že řešení by mělo být pokud možno automatické. Takže nahrát videa, strčit do nějakého systému a on se o všechno postará. Takže, co je uvnitř? Celý ten systém, já to teď budu ukazovat částečně vlastně na projektu Super Lectures, což byl původem projekt, který jsme měli ve skupině, zabýval se indexováním roundtable meetingu, pak jsme přešli na indexování záznamů přednášek, které se nahrávaly na FITu a teď z toho je komerční servis, který nabízíme jak školám, tak třeba i konferenci. V podstatě celá ta krabička, celá ta technologie je jakýsi mínek, do kterého nacpete pokud možno co nejvíc zdrojů informací, videa, slidy, odkazy, cokoliv, nějakým způsobem se to tam automaticky zpracuje, naleje se to na web server a uživatel se může podívat a vyhledávat. Tak, teď trošku vážně. Vevnitř je něco takového. Nebudu to úplně do detailu rozebírat. Nejdřív je potřeba to přespracovat. Co je důležité, tak je tady jakýsi několik paralelních bloků, které mají za úkol z těch netextových dat, z netextových informací udělat textové. To znamená, máme tady něco, co nám vezme audio a udělá z toho text a nějaký časování. A máme tady věci, které vezmou video a udělají nám zase z toho text a nějaké časování. To se potom dá už nějakým víceméně běžně dostupným indexačním enginem zaindexovat, takže v tom můžete vyhledávat. Ten index si můžete představit klidně jako v knihách máte rejstřík. Jo, to znamená, index je seznam slov od A po Z a u každého slova máte seznam dokumentů a místa v těch dokumentech, kde to slovo se vyskytuje. To je index. No a nakonec tam je nějaká prezentační vrstva, to znamená, ukážete to uživatelům tak, aby uživatel byl spokojený. Vyhledávání řeči. Algoritmy, nebo obecně ty technologie pro vyhledávání řeči, nevznikly sami od sebe a neumí vlastně rozpoznávat tu řeč sami od sebe. Jsou to všechno technologie, které je potřeba učit učitelům. Takže se velmi podobají mému synkovi, kterého prostě ten umí to, co ho naučí. Jo, do určitého věku, jak tak stárne, tak samozřejmě se začne učit sám, ale prostě když mu byli tak rok, tak skvěle opakoval a skvěle se učil od prvníka. Takže ten rozpoznávač řeči umí něco podobného. Jo, vy ho nějakým způsobem musíte naučit, ukázat mu, co je to řeč, jak vlastně vypadá ten text a on se to naučí. Problém je, že on se naučí přesně to, co ho vlastně naučíte. Takže pokud ho naučíte čínsky, on bude umět čínsky. Tak jak já bych vzal mého jednoletého synka, stál bych ho do Číny, nechal bych ho tam chvíli, pár let, on bude umět čínsky. On se naučí čínsky a jemu to nepřijde vůbec divný. Jo, jako tak čínsky, tak všichni mluví čínsky a budou mluvit taky čínsky, že jo. Když ho naučíme
americkou angličtinu, budou mít perfektně americkou angličtinu, jo, stejně tak rozpoznávač, jo, jak ho naučíme, tak umí. Ty rozpoznávače jsou omezeny několika faktory. Jedním z těch faktorů je slovník. To znamená, pokud bereme v úvahu, máme rozpoznávač na angličtinu, on umí rozpoznávat v podstatě jenom slova, která jsme ho naučili. To znamená, pokud přijdeme na jinou doménu, kde je jiný slovník, třeba odejdeme z domény, já nevím, filozofie do domény medicíny, tak nám bude chybět spousta slov ve slovníku. Ten rozpoznávač to neumí rozpoznat, takže si hold nějak vystačí s tím slovníkem filozofie. Za druhé, ten rozpoznávač se učí nejenom na akustiku, jakoby jak zní ta řeč, ale učí se i jak vlastně vypadají ty jednotlivé věty. Takže pokud bychom ho učili na nahrávkách, které pozbíráme po studentských klubech a hospodách, kde studenti po větším či menším množství piv sdělují své zážitky. Tak ten rozpoznávač bude skvěle umět rozpoznávat tuto řeč, pak do toho narvete záznam tady z vážné konference a budete se divit, že máte prostě za každým desátým slovem ty vole. Jo, prostě ten rozpoznávač mu to přijde, normálně prostě on to v těch trénovacích datech viděl, slyšel, tak to tady je taky akusticky, to tam prostě třeba úplně nesedí, ale když to tam, jakoby se to tam dalo napasovat, tak to tam napasuje. Takže je potřeba tady ty technologie nějakým způsobem adaptovat. Jo? Všechno je to otázka výzkumu, jako v dnešní době už díky Google, díky Apple, Siri, kdo zná, doba se posunula dost dopředu, takže už ty technologie pronikají na masový trh, ale pořád ještě mají své nemoci a pořád je tady ještě spousta věcí, co zkoumat, aby opravdu se to zvládalo adaptovat jak na ty domény, na slovníky, na všechno. Tak opět trošku vážněji. Jak vlastně by se dá nějak formálně nebo technicky popsat ten vlastně rozpoznávač? Je to krabička zase, teda do které jde nějaké vlastní audio, navystupuje nějaký text nebo nějaký graf, on řekl později, a vevnitř jsou tři důležité komponenty. Je to za prvé nějaký akustický model, což si můžete představit jako věc, která vezme ten signál vstupní, to, co nahrajete, a identifikuje v tom nějaké diskrétní jednotky. Používáme fonémy. Já myslím, že fonem asi tady všichni víte, co je fonem. Jo, je to nějaká elementární akustická jednotka řeči. Jo, v češtině se to dá představit velmi jednoduše, fonem rovná se písmenko, až na pár detailů. Protože čeština je fonetický jazyk. U angličtiny je to horší, tam se jinak čte, jinak píše, takže fonémy nekorespondují s tím grafemickým zápisem, ale prostě pro češtinu fonem rovná se písmenko. Takže akustický model je něco, co nám mapuje na to bavko, na sekvenci fonému. Pak tam máme výslovnostní slovník, ten nám mapuje fonémy na slova, a pak tam máme jazykový model a ten nám říká, jak ty slova můžou být za sebou. Takže audio, každý zná. Jo, tohle dostanete, když nahrajete někoho na mikrofon. Akustický model. Jak to vevnitř funguje? V rozpoznávání řeči celé se velmi inspiruje člověkem. My se snažíme kopírovat vlastně člověka, tak jak člověk vnímá tu řeč, jak ji rozumí. To znamená, ten akustický model nevnímá, neposlouchá tady tenhle ten signál, což je jakoby změna akustického tlaku, takhle vám nějak třeba kvítá bubínek teďka, ale ten akustický model kopíruje člověka a člověk v podstatě vnímá frekvence. Vy vnímáte tóny vysoký, nízký a hlasitost potichu nahlas. No? Což je ukázaný tady v tomhletom schémátku. Tady máte, tomu říkáme nějaký spektrogram, tady nahoře je nejnižší frekvence, no, může být třeba nějakých 100 Hz plus minus, tady je nejvyšší frekvence v tom záznamu, tady může být třeba plus minus 8 kHz,
je to rozdělené na nějakých 13 pásem a čím je to červenější, tím více tam energie. Jo, takže takhle může vypadat spektrogram nějakého jednoho slova. Dál, problém je, že tady to bavko plyne strašně rychle, takže je potřeba trošku zpomalit. Tudíž my v podstatě vždycky z toho audia vysekneme nějakých 10-20 milisekund a to je pro nás jakýsi rámec, ve kterém tvrdíme, že ten signál je dostatečně stabilní, jakoby nemění se. Jo, on má samozřejmě nějaký periody, nějak se vyvíjí, ale v tom spektru je stabilní. Tomu říkáme nějaký rámec. No a tady máte potom vlastně na té ose X, takže tady plyne čas, to jsou jednotlivé rámce, takže tady na konci 1,8 vteřiny. Jo, máme 100 rámců za vteřinu. A takovouto matici parametrů pro každý rámec, který máme tady v tomto případě 13 nějakých čísel, tak z toho vlastně ten akustický model se učí identifikovat jednotlivé fonémy. Jak ho natrénovat? Nebudu povídat o tom, jak se trénuje akustický model fonému, protože to je zbytečně složité. Zkusme udělat triviální příklad. Chtějme udělat klasifikátor pohlaví. To znamená, budete mít nahrávku, dáte do systému a chcete, aby vám systém řekl, je to muž nebo žena. Podle hlasu. Jo? Takže, aby jsme tohle mohli postavit, tak na začátku nemáme nic. Potřebujeme data, takže si seženeme nahrávky kluků. Čím víc, tím líp. Čím víc nahrávek, 1000, 10 000, 100 000. Čím víc, tím líp. Máme hromadu nějakých vlavek od kluků. Seženeme si nahrávky od holek. Takže zase, čím víc, tím líp. Hromady vlavek, hromady nahrávek od holek. Pak natrénujeme nějaký, říkáme tomu gaussovský model, rozložení těch parametrů. Co to je? V nejjednodušším případě. Pokud bychom vzali, že nebudeme mít tu matici, nebudeme mít těch 13 parametrů, ale jenom jeden parametr, a tím parametrem řekněme, že by mohla být hlasitost. Jo? Takže budeme mít nahrávku a pro každou nahrávku spočítáme průměrnou hlasitost, dostaneme jedno číslo, můžeme nějaký decibely nebo jedno, prostě nějaké číslo. A pokud bychom toto udělali pro všechny záznamy od kluku, takhle to dali na hromadu, tak v podstatě dostaneme nějaké takovéto rozložení. Tomu říkáme normální rozložení nebo gaussovka. Jo, na ose Y máte množství pro tu jednu nějakou konkrétní hlasitost. A tady budete mít ty jednotlivé hlasitosti těch záznamů. Jo, takže tomuhle říkáme gaussovka. Tak, pokud bychom dali vedle sebe ty statistické modely rozložení hlasitosti pro holky a pro kluky, dostaneme něco takového. Jo? To znamená, máme tady gaussovku pro holky, máme tady gaussovku pro kluky, ta je trošku výš, protože kluci víc řvou. A teď nám přijde nějaká ta nahrávka, kterou my neznáme a potřebujeme klasifikovat, takže spočítáme její hlasitost, dostaneme jedno číslo, jedno dato, to dato tady takhle semka dáme a podíváme se, jaká je věrohodnost, jak se to moc líbí modelu kluku. Tak, tady nám to vrátí nějaké číslo, 0,1. Fajn, jak se to moc líbí modelu holka, tady nám to vrátí, tady se to líbí víc, tak tady nám to vrátí 0,5. 0,5 je větší než 0,1, fajn, je to holka, tečka. Jo, tak, takhle může fungovat vlastně nejtriviálnější klasifikátor. Trošku složitější případ, máme dvourozměrná data, to znamená, nemáme jedno číslo hlasitost, ale máme třeba hlasitost a výšku základního tónu, nebo já nevím, jo, co si vymyslíme, nějaké jiné číslo. A nemáme jednu gaussovku, ale nějakou Gaussian mixture, to znamená nějakou směsici, tady máme dvě, jedna gaussovka, druhá gaussovka. Natrénujeme model, jo, a takhle nějak může vypadat dvourozměrný Gaussian mixture model. Jo, s tím, že ty gaussovky nějakým způsobem jdou od sebe, jo, takže ono to není takhle přesně oddělený. Těma barvičkama je oddělená jakoby ta diskriminační linie, která rozděluje ty data mezi, kde vyhrává model kluku, kde vyhrává model holek. V našem případě my používáme cca 39 rozměrný a 60 rozměrný prostor a těch gaussovek tam je něco okolo 1000 a
všelijak se to složitě trénuje, ale není důležité. Takže máme data, máme model, no a jak jsem říkal, pokud potřebujeme klasifikovat, vezmeme neviděná data, extrahujeme parametry, vyhodnotíme nějaké skóre těch modelů, provedeme rozhodnutí a máme výsledek. Teď, jak to udělat pro fonémy? Tam je to trošku komplikovanější, protože máte dlouhou nahrávku, kde je spousta fonémů, takže vám nestačí říct jako jeden foném. Tam se to řeší tak, že pro každý foném se natrénuje něco, čemu říkáme skrytý Markovův model. To je tady tohleto dole. Je to jakýsi model, jakýsi graf, který má tři stavy. Každý ten vnitřní stav obsahuje zase nějaký ten gaussovský model, nějakou tu směsici gaussovek. A můžete jít z jednoho stavu do druhého, nebo v tom stavu můžete zůstat. Ten první stav znamená začátek fonému, druhý stav prostředek fonému a třetí stav konec fonému. Takže to nějakým způsobem i modeluje vývoj té akustiky, toho spektra během toho fonému. Protože oni ty fonémy, oni se potvory mění, tak jak je lepíte za sebe, tak oni různě jako se tam, jsou tam různé vazby mezi nimi. A potom potřebujete spoustu trénovacích dat, které v podstatě máte zase hromady babek a k tomu potřebujete už ale přepisy. To znamená, potřebujete někoho, kdo vám to přepíše. V horším případě potřebujete někoho, kdo vám to přepíše grafemicky, takže vyloženě napíše slova, jak tam jsou. A pak potřebujete slovník, abyste to dostali do fonému. V lepším případě vám stačí, potřebujete, že to bude přepsané vyloženě na sekvenci fonému. Pak se pustí nějaký trénovací algoritmus, který víceméně automaticky najde vždycky v té promluvě nějaké místo, které odpovídá těm jednotlivým fonémům a ty se potom, jakoby ta data se zase statisticky pro ty fonémy zhrnou dohromady, vytvoří se ty modely, to znamená vytvoří se, vypočítají se nějaké charakteristiky těch gausovek, strčí se to tady do těch skrytých Markových modelů a takhle se to několikrát iteračně přetrénuje. Pro představu, aby ten systém rozumně fungoval, nebo velmi dobře fungoval, tak potřeba je tak 1000–5000 hodin dat přepsaných. Jo, to slova, jo. Takže není to úplně jednoduché. Na nějaký rozumně fungující systém, nebo na něco, co by mohlo aspoň nějak fungovat, tak vám stačí tak 10 hodin. Tak, takže to byl akustický model. To znamená, to je v podstatě krabička, která jmenuje audio a je vám schopná sypat nějaké fonémy. Pak potřebujeme teda slovník, takže to je celkem jednoduchá věc. Máme už nějakou sekvenci fonému a říkáme fajn, tak tahle ta sekvence fonému znamená tohleto slovo. Nakonec přichází jazykový model a ten jazykový model vám omezuje nebo vám nějakým způsobem zase statisticky říká, jak ta slova mohou jít za sebou. Tady to se opět vlastně trénuje na skutečných přepisech, takže k tomu můžete využít těch 1000 hodin přepisů, co máte pro akustický model. Ideální je k tomu přivít ještě nějaká jiná data, třeba z novin a tak dále, ale pozor na to, protože člověk vlastně jinak mluví a jinak píše. Když se podíváte na novinové články, tak zjistíte, že to je úplně jiná řeč. Ty sekvence slov jsou úplně jiné než při běžné promluvě. A i běžná promluva, teďka třeba tady tahleta přednáška, tak mluvím úplně jinak, než prostě mluvím po 5 dílech. Jo? Takže zase, pokud chcete mít rozpoznávač na přednášky, potřebujete mít přepisy přednášek. To znamená, máte text, máte ten přepis, no a pozbíráte si nějaké výskyty jednotic, dvojic, trojic, pak spočítáte nějaký zase pravděpodobnostní model a tím končíte. Celé, to už takové hardcore, celé se to dá pěkně popsat formálně pomocí konečných stavových převodníků, jestli to někomu říká něco. Je to obrovská, je to vlastně teoretická informatika. Víceméně my můžeme říct, že ten jazykový model je nějaký graf,
kde v podstatě každý ten uzel znamená nějaké slovo a přechod mezi uzly znamená pravděpodobnost, že ty slova jdou za sebou. Takže vy ten jazyk můžete popsat takovýmto grafem, krásně, formálně. Potom výslovnostní slovník. Není nic jiného, než že máte převodník, který vám slovo, nějaký jedno konkrétní slovo převede na sekvenci nějakých fonem. To znamená vám jakoby jeden uzel, jeden tenhle ten přechod převede na sekvenci přechodu, takže vy ze slov jdete jakoby pak už do fonému, takže máte ještě větší graf, kde máte jenom přechody mezi fonémy. No a akustický model, tam jak jste viděli ten skrytý Markovův model, tak ten zase můžete každý ten fonem rozexpandovat ještě na nějaké stavy. A máte obrovský, opravdu obrovský příšerný graf. No a v tomhletom grafu vlastně potom, když dostanete to audio, stupní, tak to stupní audio vám tím to akustikou omezuje ten prostor toho jazyka, jak ten jazyk vlastně může vypadat vůči té nahrávce na něco, co asi bylo řečeno v té nahrávce. Takže vám to tak udělá takovou nudli z toho grafu. A to je právě tenhle ten výstup. Tak, výstup. Takže takhle vypadá graf, takový obecnější výstup z rozpoznávače. Tady na x-ové ose máte nějaký čas. Jo, takže každé slovo má nějaké svoje časování a máte tam nějaké hrany, nějaké propojky a na těch propojkách máte ještě nějaké pravděpodobnosti, jak moc ty slova po sobě mohly následovat. Tam je sečtená ta akustická, ta jazyková pravděpodobnost toho jazykového modelu. Pokud byste z tohoto grafu vzali nejlepší cestu, což můžete si spočítat tu nejpravděpodobnější cestu, dostanete text, dostanete titulky. Jo, máte v podstatě text, k tomu máte čas, a máte k tomu ještě jakási rozmera, která vám říkají právě jakousi tu věrohodnost, jo, ale to vás až tak nemusí zajímat. Takže toto je nějakým způsobem výstup z té konkrétní krabičky toho rozpoznávače. Tak, takový experiment. Vlastně loni na Barcampu jsem zkoušel, protože jsme ho zpracovávali a rozpoznávali jsme ho českým rozpoznávačem, tak jsem měl pokus a chvíli jsem tam mluvil anglicky. A rozpoznali jsme to českým rozpoznávačem. Takže se můžete podívat, jak to asi dopadne. By the way, now, experiment, I will switch to English for a while. So, as the Barcamp is recorded and will be recognized by Czech Recognizer, you can try it. How will Czech Recognizer recognize now my English speech? It will be quite fun. I really don't know what will be the output, but you can try. Vidíte, jako on s tím nemá absolutně žádný problém. No, prostě, co jde dovnitř, to prostě, jak se mu to akusticky líbí, jak to akusticky sedí pod český slova a jak to sedí pod vlastně ten jazykový model, tak to rozpozná. Jo, takže jako když se na to podíváte na ty texty, tak jako tady můžete vidět takové jako běžné dvojice slov, které prostě za sebou dávají smysl. Jo, prostě není nejmenší problém. Samozřejmě v reálu se to dá nějakým způsobem odhalit, protože tak jak tady jsou tady tyhle ty čísla, tak vy v těch číslech uvidíte najednou, že tam není něco v pořádku, protože jemu to přece jenom ten akustický model tak moc nesedí, ani po ten jazykový, čísla začnou být hodně takový škaredý, takže se dá udělat potom nějaká technika, která může říct jako pozor, tady prostě se mě to nelíbí, takže buď ten výstup se nebude zobrazovat, nebo se na to někdo musí podívat. Takže jako dá se s tím vypořádat, ale v principu není problém rozpoznat češtinu, angličtinu českým rozpoznávačem a dostanete výstup. Tak, zbývá naindexovat. Máme tento graf a teď ho potřebujeme ještě nějakým způsobem rozumně reprezentovat standardním textovým vyhledávačům. No, ten graf není zrovna moc pěkný, no, jsou nějaký časy a teď každý slovo je někdy jindy a ještě nějaké pravděpodobnosti. Takže je potřeba to převést do něčeho rozumnějšího. Naštěstí je zde zase jakýsi aparát, který dokáže takovýto obecný graf převést do takového grafu. Tomu říkáme u nás sausage lettuce, nebo je to taková buštová letice. A
Mimo jiné u toho sausage se dá zařídit, aby každý tady nějaký uzel byl přesně nějak vzorkovat. Takže tady vidíte, že to je přesně po půl vteřinách. No a potom v podstatě tady v rámci tady tohoto celého času od 0 do půl vteřiny vám se tady objeví se vám tady seznam nějakých paralelních hypotéz, nějakých slov. Tak jak si to ten rozpoznávač myslí, že to bylo v tom objevu. A vypočítají se k tomu automaticky nějaké posteriorní pravděpodobnosti. Jo, takže na nejlepší cestě opět máte ten přepis, vlastně ty titulky, takže on ten rozpoznávač si myslí, že v nějaké nahrávce bylo Did you get that? No a mimo to si myslí, že fajn, a možná tam bylo this, nebo tam bylo that, a this, to já nevím, yeah, what, that, nevím, jo, ale s tímhletím si asi není zjistí. A toto už je reprezentace, která se dá rozumně zaindexovat současnými textovými vyhledávači. Jo, takže kdybyste měli knihu a indexovali nějakou knihu nebo textový dokument, tak v podstatě už ty vyhledávače zvládnou to, že fajn, tak nemáme jedno slovo, ale vlastně ten nějaký slot, kde je to jedno slovo, tak tam může být nějaký seznam, tam těch slov může být víc a můžeme k ním ještě přišroubovat nějakou pravděpodobnost. Jo, ale to už v dnešní době není problém, takže není třeba implementovat nějaké složité přístupy. Fajn, tak to bylo rozpoznávání řeči. Teď, jak jsme na tom v rychlosti, jak jsme na tom s videem a ze slidy. Tak, obrazová informace. Máte videozáznam, máte tam nějaké slidy a taky by bylo asi záhodno, protože ty slidy obsahují obvykle důležité informace, důležitá klíčová slova, přednášející tam chce podpořit to, co říká, to, co je důležité, aby si to posluchač zapamatoval. Takže dokázat v tomhle tom nějakým způsobem vyhledávat je užitečné. Dá se to udělat složitě, a to tak, že v podstatě použijete nějaký OCR přístup, to znamená optické rozpoznávání znaků. Nevím, v knihovnictví se to možná děje, když skenujete nějaké staré knihy, tak máte nějaké algoritmy, které prostě prochází ty naskenované obrázky a ty v tom hledají ty znaky a ty tam někdo změnil nějaký font a ty vám to tam nefunguje, jo, a máte tam spoustu blbostí. Jo, je to samé jako rozpoznávač řeči. No, prostě musíte to adaptovat, musíte to naučit a pokud je něco trošku jinak, tak prostě je to chybělé. Fajn, takhle by se to dalo udělat, nicméně my to zkoušíme dělat trošku jednodušeji a to tak, že my od těch přednášících v podstatě chceme mít slidy, PDFka. No a pokud máme PDFka, tak ten text v těch PDFkách už je vlastně tak, jak je zobrazen na slidech, tam většinou ten text je vyloženě přímo přístupný, s tím, že tam je někde řečený, fajn, namaluj to tady a tady takovýmhle fontem, ale ty slova tam jsou, takže ten text z těch PDF-ek se dá dostat velmi snadno, téměř bezchybně, a teď už stačí jenom nějakým způsobem zjistit, kdy ten slide byl zobrazen, protože zase jako mi naindexovaný slidy z dvouhodinové přednášky je fajn, ale já bych rád věděl, jako kdy byl pátý slide, kde byla Fourierova transformace a mě hloubý platný, jakože to bylo v celé přednášce. Takže k tomu v podstatě používáme přístup, co vyvinuli tam kolegové z grafiky, že v tom videu identifikujeme plátno, což není až takový problém, protože plátno většinou svítí, takže se dá v nějaké jasové složce najít nějaký obecný čtyřuhelník. A potom vezmeme slidy, vezmeme to PDF-ko, vyextrahujeme ho do obrázku a v podstatě podobně, tak jak bylo u zpracování řeči, tak z toho obrázku vyextrahujeme nějaké příznaky. V řeči jsme tam dělali nějaké spektrum, tady to jsou nějaké taky takové jakési šílené příznaky, to znamená, ten obrázek se od řeči liší v tom, že je dvourozměrný. Řeči je jakoby jednorozměrná, máte jednorozměrný signál, u slajdu máte dvourozměrný. Takže vyextrahujete nějaké příznaky, uděláte knihovnu nějakých příznaků pro slajdy z PDFka, vlastně pro obrázky z PDFka, pak vezmete to video, podíváte se, kde je to plátno a zase opět z toho videa, z toho plátna vyextrahujete nějakou knihovnu nějakých příznaků. No a pak už to takhle dáte vedle sebe a díváte se, jaká je tam podobnost a když je to podobný, tak řekneme fajn. Tak tady je slide číslo 10 a
ten se nemění zhruba od 7. do 9. minuty, takže řekneme od 7. do 9. minuty je slide 10. A v PDF-ku ze slide 10 si najdeme všechny ten text, který tam je. A zaindexujeme to opět standardním víceméně textovým vyhledávačem. Takže máme tuto informaci. Tak, prezentace. To znamená, máme data, máme nějak zpracovaný, máme v indexu, můžeme přistoupit. Teď už je otázka jenom, jak to rozumně ukázat uživateli. Je to už věc, která jde lehce mimo náš obor, takže s tím tak elaborujeme a zkoušíme, co se uživatelům líbí, co se jim nelíbí. Tady je příklad vlastně, jakým způsobem zatím jsme dospěli do stavu, jak prezentovat konkrétní nějakou přednášku, to znamená, je tu stránka nějakého záznamu. V podstatě toto je víceméně už, řekl bych, standardní, nějakým způsobem standardní vzhled. Je spousta už služeb, které dovolují ukázat video a vedle toho máte slidy a pod tím, jo, můžete si tady vybírat ze slidů a když na to kliknete, tak se vám to video zesynchronizuje, takových služeb už je hromada. Co je potom zajímavější, tak je právě ta informace z řeči. Jo, je tady možnost jakoby vyhledávat lokálně v tom daném záznamu, takže když tam napíšete diplomka, nebo tady diplomka třeba, nebo Fourierova transformace, dáte hledat, tak vám to zobrazí nějakou časovou osu a tady vám to ukáže, kde jsou ty výskyty. Tady vám to dá tak, jak třeba Google, jste zvyklí nějakých x nejpravděpodobnějších výskytů a vy si tady můžete kliknout a jste na navigování v rámci toho dokumentu. Pak je tady ještě jakýsi boxík, kde je celý ten kompletní přepis přednášky. Tam víceméně uživatel si to může prolítnout okem a podívat se, jestli narazí něco zajímavého. Ten hlavní důvod, proč to tam je, aby to přečetl právě Google. Jo, takže vy pokud prostě uděláte stránku a dáte tam tady takhle nějaký textový přepis, ten robot to Google to zaindexuje, uloží to někam a potom, když to dáte hledat v Google, tak vám to ejhle, vám to hnedka popostrčí ten záznam výš a dělá vám to lepší paycheck. Takhle nějak v současné době realizujeme vyhledávání v rámci nějaké akce, třeba nějaké konference, takže jak jste zvyklí v podstatě z vyhledávačů zadáte klíčové slovo, vrátí vám to N nějakých relevantních dokumentů a můžete si jednotlivé dokumenty rozkliknout a vidíte zase výskyty třeba v rámci toho dokumentu, takže si můžete kliknout a vás to video tam nenaviguje. To byl takový starší design. Zkusili jsme teďka udělat i něco novějšího, aby to podporovalo tablety a tady ty mobilní device, takže máme něco, co se lidem už víc líbí. Snažili jsme se, aby všechno bylo nějakým způsobem integrováno, to znamená, máte jakýsi přehrávač, máte k tomu slidy, můžete zadat klíčové slovo, a pak vám to tady ukáže v podstatě, kde v tom dokumentu se vyskytuje. Ty bílé čárky jsou řeč a ty zelené jsou slidy, takže vy si v podstatě můžete, a to potom po skončení klidně můžu ukázat live, jak to vypadá. Jo, takže vy si tady pak můžete prostě kliknout a jste na navigování na dané místo. Tak, jak to funguje? Vzhledem k tomu, že na Fitu se nahrávalo v podstatě všechny přednášky, tak jsme udělali takový pilotní projekt a v roce 2010 bakaláři, co šli ke státnicím, tak jsme jim takto zpracovali všechny povinné kurzy, co měli za ty 3 roky. A teď vidíte úspěch, to mělo veliký, před státnicemi. V tom ročníku je asi 500 bakalářů, v podstatě nějakých 400 se na to podívalo, alespoň, a nějakých 150 to použilo, takže opravdu jako velmi rychle zjistili, k čemu ten systém je dobrý, a velmi rychle pochopili, co mají vyhledávat. Takže se
slova státnic a státnice dostali opravdu, opravdu vysoko a všichni se dívali, kde co, řekl který přednášející, že zrovna bude na státnici. Pak už samozřejmě jsou nějaké rozumné u nás na fakultě oblíbená klíčová slova, která způsobují různé komplikace ve studiu, takže pak vyhledávali tato slova. No, takže řekl bych, že splnilo to účel a dělá to, co jsme od systému očekávali. Takže pokud bych to nějakým způsobem měl uzavřít, vrnout, tak co se týká dolování informací z audiovizuálních záznamů, co bych chtěl, abyste si zapamatovali, pokud s tím přijdete někdy v budoucnu do styku, jsou to věci, které obvykle jsou nějakým způsobem trénovány na nějakých datech. To znamená, ještě ten čas není, možná za 20 let už to problém nebude, ale v současné době to problém ještě je. Ty algoritmy jsou trénovány na nějakých datech, předpokládají, že ten vstup bude nějak vypadat, ale pokud ten vstup dáte jiný, tak ty algoritmy ten výstup z toho nemusí být přesný, nemusí být takový, jaký očekáváte. Jo? To znamená adaptace na slovník, adaptace na nějakou doménu jazykovou, na akustická data. To se týká i extrakce z videa, to se týká i toho OCR třeba. Jo, tohle asi je tak to nejdůležitější. Ještě máme asi chvíličku čas, takže podíváme se jenom rychlosti, co ještě se dá z řeči dostat. Jo, jsem řečař, takže budu mluvit o té akustické složce. Takže máme řeč, máme nějaký záznam a co tak všechno v tom můžeme mít. Máme v tom pohlaví, to už jsme si tady dneska ukázali, takže můžeme z nějaké nahrávky zjistit, jestli to byl muž nebo žena. Můžeme zjistit věk. Jo? Tak jak pohlaví, tak prostě nebudete mít 2 třídy a budete mít 10 tříd. Budete mít třídu 0 až 10, 10 až 20 a tak dále, až 90 až 100. Jo, zase potřebujete hromadu dat, ale víceméně natrénujete stejný gaussovský model, prostě máte jenom víc tříd. Můžete zjistit třeba něco o prostředí, kde to bylo nahráno, jo, nebo jakým záznamovým zařízením. Jo, jestli to byl nějaký close talk, jestli to byl tamhle mikrofon někde vzadu na kameře, jestli to bylo na přednáškovce, jestli to bylo na ulici, není problém. Zase potřebujete data, máte data, natrénujete modely, a jste schopni klasifikovat. Můžete zjistit, i jakým kanálem to prolezlo. Jo? Pokud máte mobilní telefon, Skype, všechno nějakým způsobem už v dnešní době používá nějaké kodeky, jako je MP3, a ten kodek má nějaké spektrální vlastnosti a ten signál nějakým způsobem zvrší a nechá to tam svůj otisk. Takže pokud budete mít opět data, které proženete OIP, data, které proženete mobilem, data, které třeba nebudete komprimovat, můžete zase natrénovat klasifikátory a můžete zjišťovat, jakým kanálem to vlastně prolezlo. Můžete zjišťovat, co bylo v té řeči, o tom jsme dneska mluvili, takže v podstatě přepsat to do textu, nebo můžete dělat pouze keyword spotting, takže můžete detekovat klíčová slova. To se dá dělat, obvykle se to staví na přepisu, protože tím, že vy chcete detekovat v té řeči okamžitě, tak potřebujete mít v podstatě ten přepis a pak se jenom ptáte, jestli tam, kde to klíčové slovo je. Dají se udělat i nějaké techniky, kdy zadáte klíčové slovo vzorem, kde ho řeknete, nebo vyhledáváte ve velkém archivu, ale neděláte přepis, ale víceméně obracíte se jakoby k té informaci, která je uvnitř toho záznamu. Samozřejmě dá se udělat detekce lží, to je obvykle, jako se nás občas někdo ptá, jestli je z toho poznat lež z audia. Teoreticky ano, prakticky je problém s daty. Vy potřebujete reálná data, vy potřebujete reálné nahrávky lhářů. A to je problém. Obvykle se to dělá tak, že to hrajou herci. Že prostě pozbíráte data, řeknete hercům tak, teď jako lžete nebo něco takového. Problém je v tom, že ta realita je trošku někde jinde, takže on to úplně nedobře funguje. No, ale pokud budete mít prostě hromady reálných lživých nahrávek, víte, že ty lidi tam lžou a uvědomují si to, to je ještě důležité, myslím si uvědomovat, že lžou, když tak mluví, a můžete natrénovat detektor lží.
Tak, jazyk. Tady na tomto videu to musím ještě, jak se ho strašně líbí. So that's AMIE. So think about this as AMIE. So think about this as a visible, this observation. And think about the hidden and then good. Tak. Vrátím se na ty kostičky. Tak. Identifikace jazyka. Správně jste identifikovali angličtinu. Na tomto videu se dají pěkně demonstrovat dva přístupy. Vy můžete identifikovat jazyk akusticky. To znamená, vy se naučíte nějakým způsobem, tak jak to děláte, poslouchat a zjišťovat, aha, takhle zní angličtina, takhle zní čínština, takhle zní čeština, ruština, prostě poznáte. Jo, vy to akusticky poznáte, tam jsou třeba nějaké speciální fonémy, jo, francouzština, jo. Takže to je akustický přístup. Pak je druhý přístup a ten, tomu se říká fonotaktický, a ten se spíš zaměřuje na obsah té řeči. A u vlastně tohoto videa, jakoby, jak vy jste poznali, že to je angličtina? Kdo to poznal tak, že to zní jako angličtina? Kdo to poznal podle toho, že tam slyšel nějaké anglické slovo a na základě toho usoudil, že to je angličtina? Jo, to je fonotaktický přístup. Jo, ten předtím je akustický. Takže fonotaktický přístup funguje tak, že vezmete zase rozpoznávač fonému, krabičku, do které dáte to kvapko a ono vám to vyplivne nějaký řetězec fonému a vy si teďka na tom budete trénovat nějaké sekvence. Finta je, že vy klidně můžete použít český rozpoznávač fonému, můžeme prostě popsat anglický data českými fonémy, to, že to tam nikdy nemečuje a jsou tam nějaké blbosti, to nám je úplně jedno. Pro nás je důležitý, že se tam budou objevovat nějaké třeba trojice fonému. A tyto trojice třeba v češtině nejsou, v angličtině jsou, v čínštině budou zase jiné, a vy si natrénujete statistický model, který vám bude jenom říkat, když tomu předhodíte nějaký řetězec těch fonémů, tak vám bude říkat zase jakousi pravděpodobnost pro jednotlivé jazyky, že ten řetězec pochází z daného jazyka. Jo? A to je ten fonotaktický, to znamená, ten fonotaktický přístup v podstatě se snaží poslouchat, co je v té promluvě a chytat se nějakých slov. No a ideální je, když to zkombinujete a tak vám to funguje zase jakoby líp než ty samostatné. No? Takže ta kombinace těch přístupů třeba v tomto případě je důležitá. No a jedna z posledních je identifikace vlastně řečníka. Další věc, která se v tom audiu dá velmi dobře dělat, nějakým způsobem hlasový otisk. To znamená, můžeme vzít zase nahrávku a podobně třeba tak, jak je to pro ten akustický přístup identifikaci jazyku, tak v tomto případě my trénujeme nějaké modely, které se učí, jak vlastně zní každý člověk separátně. Ono trénuje se to ve skutečnosti tak, že pozbíráte co nejvíc lidí, to znamená, prostě máte opravdu jako stovky tisíc miliony nahrávek různých lidí, uděláte jakýsi model, univerzální model, jak zní člověk, a pak vezmete jednoho člověka a nějakým způsobem ten univerzální model posunujete nebo se ho snažíte adaptovat na toho jednoho člověka, protože kdybyste použili jenom nějakou desetivteřinovou krátkou nahrávku toho člověka, tak na tom ten model jako from scratch prostě od nuly nepostavíte, takže se většinou ten velký model nějakým způsobem adaptuje a posunuje. Tak máte o tom nějaké slidy, ale to teď promítat nebudu, kdyby byl zájem, tak můžu ukázat. A v dnešní době jedna z věcí, kterou naše skupina dala světu, jsou takzvané iVectory. Opravdu kolegové se inspirovali Applem, takže když může mít Apple iPod, iPhone, tak my máme prostě iVectory. A je to věcička, je to technologie, kdy jsme schopni vzít nahrávku a transformovat ji do nějakého vektoru čísel, řekněme 1000, to je jakýsi unikátní otisk toho řečníka. Jo, a prostě různí lidé mají různé tyhle ty vektory, pokaždý je to 1000 čísel a vy
když ty vektory dáte k sobě a zjistíte jejich vzdálenost, tak můžete zjistit, jak je vlastně vzdálenost těch dvou řečníků. Takže pokud ty vektory jsou si dost podobné, můžete říct, fajn, tyto dva řečníci jsou podobní, pokud jsou úplně rozdílní, tak to jsou asi různé osoby. Jo? Takže v dnešní době jako se dá prostě takto, tak jak máte otisk prstů, tak se dá prostě z nějaké nahrávky udělat jakýsi vektor tisíců čísel, který popisuje daného řečníka. Figl největší v tom je potom, aby to bylo jakýmsi způsobem stabilní nad různými právě šumovými podmínkami, nad akustikou, třeba by, aby to bylo i věkově nezávislé. Je tam spousta jakýchsi nechtěných vlivů, kterými se to musí vyrovnat. Takže rád bych poděkoval vlastně výzkumné skupině na FITu, kteří všem těm lidem, kteří vlastně společně se mnou vládají a tyto technologie posunují dál. Poděkoval bych tady tomu pánovi, kterému jsem vykradl slidy, to je šéf naší skupiny. A super lectures za nějaké taky screenshoty. Takže tímto dávám prostor k diskuzi, k otázkám.